Září není jen měsícem prvňáčků, houbařů nebo zahájení tanečních. Příznivé počasí také přeje stavebním akcím a rekonstrukcím, jak můžeme vidět i u nás v Hlinsku. S tím, co všechno se ve městě děje, nás seznámil místostarosta Zdeněk Ice. Družstevní ulice už je projezná, ale pořád na ní probíhají nějaké práce. Proč? No tak víte, že jsme od začátku říkali, že není příliš velká spokojenost s firmou, která nám tyto práce dělá takže jsme i zprojezdili, jsme rádi, že už lidi mohou projíždět a mohou parkovat, ale závady, které se nám tam vyskytují a my je docela podrobně stále zkoumáme a nechceme tu firmu pustit bez toho, aby si ty svoje závady opravili, tak jsme domluvení a oni na těch závadách vlastně stále pracují. Takže pokud tam vidíte dělníky, tak to jsou spíš naše výtky, které my vidíme a oni na to musí reagovat tím, že to rozebírají, opravují a dávají to do správného stavu. Takže proto tam stále vidíte pracovníky firmy Habau. Která akce je téměř před dokončením? No, tak my už celkem delší čas pracujeme v ulici Máchově na naší ubytovně a výdejně. Výdejně dneska obědu. Tam bylo potřeba po letech udělat kroky, které by vylepšily ten stav této budovy takže jsme dávali nová okna, zateplovali jsme. Dneska jsme se rozhodli celkem narychlo, že uděláme i střechu, když už tam je lešení, tak aby jsme ušetřili peníze a nedělali to v příštím roce. Takže se dodělává i střecha s tím, že pokud se nám to všechno letos podaří, tak už druhá etapa v příštím roce by byla pouze vnitřky, kde měla být úprava pokojů a dalších věcí, případně i pro školství, pokud bychom měli žáků dojíždějící. Chodníky kolem zdravotního střediska už jsou krásně průchozí, jak to vypadá s těmi dalšími? No tak průchozí jsou, když stále tam ještě musí dojít nějakým malinkým pracem, takže ta firma nemá dokončit, nemáme to přebraný, ale lidé už mohou potom chodit, což si myslím, že je dobře. Tam ten stav chodníku nejpadal vůbec růžově, bylo to někdy pro ty pacienty, kteří přicházeli na krev a na interní oddělení docela složitý, takže jsme rádi, že tam se to vylepšilo. To samý se dodělává chodník naproti asičárně, který už bude v brzké době dodělán. Delší etapa chodníků byla v ulici Polická. Kdo si toho všimnul, tak po levé straně vlastně od spodu, od záchranné služby až nahoru, na směr na Holetín, se dělá kompletně nový chodník. Je to poměrně náročná stavba v tomto místě, protože v tom kopci a byly tam nějaké překladání dalších věcí. Takže ta akce bude podle mě tento týden dodělaná. Takže jsme rádi, že se opět malinko vylepší situace pro ty, kteří chodí po té levé straně nahoru směr letím. Co říkáte veselějšímu tématu? Byl jste na svatováclavském jarmarku? Tak jarmark jsem si povedl, hodně se poved, takže jsme byli rádi, za prvé velká účast trhovců, stánkařů, velká účast návštěvníků, výborné počasí, což všechno asi dohromady je ideální, protože po to počasí vždycky dělá akci venkovní. Takže si myslím, že to byla akce výborná, je kvitovaná, lidi jsou spokojení, takže jiných takových pěkných akcí mít víc. A blíží se i velká sportovní akce, jaká? Tak určitě bych pozval zájemce o sport, ale nejenom o sport, myslím si, že je dobrá práce o dílu cyklistiky, že sem každý rok dostává závod Toy Toy kapu v cyklokrosu, takže opět se nám přiblížil termín, je to 14. 14. října, to znamená od dopolední hodin až po 14.30, kdy se jede hlavní závod, tady bude probíhat tento závod v cyklokrosu, takže bych pozval diváky, aby přišli, protože je to příjemné, když potom je vidět, že hrančáci, a okolí má zájem o sport a jsme někde v televizi vidět, že to, to na té trati je hodně obsypáno diváky. Potom bych určitě pozval na další akci, která není, je trošku z jiného soudku, ale myslím si, že je potřeba říct, aby občané přišli. Víte, že se nám blíží parlamentní volby, které budou 21. 22. říjen. Takže bych chtěl pozvat občana, aby přišli k nám, aby, si, aby šli volit, aby si mohli rozhodnout o tom, jak to bude dál u nás vypadat a potom jenom nechodili a nadávali s tím, že uvoleb nebyli. Takže bych chtěl pozvat, aby přišli a mohli si sami rozhodnout, co chtějí dál.